Takže ahoj, vítej u dalšího videa a dneska jsem se rozhodla vyprankovat Kubu. Právě stojím před jeho domem a jelikož jsem velmi chytrá a všechno si plánuju, tak jsem to intro neudělala doma, takže to dělám takhle na ulici se stativem a není to úplně nejlepší situace, protože kdykoliv může přijít, ale tak rychle to natočím, no to je jedno. Každopádně, rozhodla jsem se, že Kubu vyprankuju tak, že když bude hrát nějaký hry, tak mu prostě rozmlátím klávesnici, sluchátka, přestřihám mu to a prostě bude zábava. No a aby to nebyl jakoby jenom hnusný prank, protože to by bylo fakt zlý ode mě, tak jsem se rozhodla, že mu koupím náhradu, jeho nejoblíbenější SteelSeries sluchátka, který si přál už asi 3 roky a vždycky o tom strašně moc mlel, a potom novou klávesnici. Nevím zatím, kam to schovám, doufám, že bude nějaký místo ve skříně nebo něco takového, takže prostě až bude někde pryč, tak to rychle schovám někam a do té doby mě snad nebude šmejdět v tašce. No, takže to je asi všechno k tomuhle stavu, já doufám, že se to povede a jestli to vidíte, tak se to povedlo, takže jdeme na to. Takže Kuba mi šel uvařit oběd, protože jsem byla hladová, tak je čas na to vyndat svou tašku a schovat to. Říkala jsem si, že skříň, ale tam může jakoby jít, ale místo, kam nepůjde 100% je postel. Prostě pod postel, kdyby chodil pod postel, jako. A hlavně se tam se nikdo nevejde ani, takže v pohodičce. Takhle. Ukážu. Tak. Takže sluchátečka. SteelSeries. Šup s nima pod postel. Jejde. To je možná trošku ještě vidět, tak já to ještě upravím. Musíme to zašouknout úplně pod postel. No a nic nejde vidět. Kdyby se kouknul pod postel, asi tak jenom blázen. A teď už jdeme prankovat. Držte mi palce. Takže Kuba právě odešel z pokoje. Jdeme na akci, jdeme se připravit. Kamera je tady na místě položená už fakt docela dlouho, takže nemá šanci zjistit, že tady ta kamera je. A prostě jdeme na to. Nic. Můžeš mi prosím přestat? Jakube, můžeš prosím přestat s tím hraním? Už to je otravný. Už je to otravný, Kubí. Co? Jestli můžeš už mohlo přestat, prosím, už je to otravný. S čím? S tím hraním. Jo? Víš, jsem ti říkal, abys mi... Dobře, tak já bych jenom chtěla, aby se s ním třeba začal všímat něco takového, už je to otravný prostě. Dneska jsme celý den věnovali jenom tomu, že furt všechno se točilo kolem toho tvýho hraní. Tak za prvý hraju asi hodinu a půl teprve. A co jako? A jsem ti to říkal, ježíš, tak... Jenom hodinu a půl? Ani jedná se teď... Jenom? Ježíšmarja, jedná se teďko než tak o 10 minut navíc a konec. No, takže předtím to bylo 3 minuty, teď 5 minut, najednou 10 minut. Tak promiň, to prodloužilo. Ne, to, žádný promiň, nezajímá mě to totálně. Ježišmarja, už konec. Není to zbytečný. Konec. Konec. Nech ma tady na to. Nebo co? Přestaň. Deni, já ti... Ježišmarja, tak... Přestaň, Ježišmarja, počkej chvilku, já tady hraju s klukama, pane bože. No a co jako? Tak jim řekni čau a pojď. Pryč. No já jim to řeknu, tady se jmenu. Danielko, Co jako? Nešahej na klávesnici. Vůbec nešahej na tu klávesnici. Jakube! Nešahej na tu klávesnici. Co je? Už mlčíš. Přestaň! Ty moc dobře víš, jak mě tady to vytáčí. Ježišmarja, když mě nevnímáš a hraješ u toho. Co jako? Já ti říkám, Danielko, to je fakt, no, vidíš tohle, ten je poslední, vidíš tohle, exit, tohle exit. Daniel, tohle zabiju, no a co končím. Jako, mě to je jedno, už můžeš ne? Prosím přestat už, ano, víš až... co, já bych se s tebou chtěla povídat, no já se s tebou, ne, já se s tebou chci teď už povídat, já se s tebou povídat bez toho, až by si hrál tu hru, mluvím je mi to úplně jedno, no a co, ale přitom, že klikáš do toho, děláš, klikáš, o, ty jsi vtipná fakt, mlč. Jo, já jsem vtipná, jo. Aha. Abych nebyla vtipnější. Neléž. Abych ti náhodou nevypla hru. Co je? Jo. Co? Ti říkám, tady ten je poslední, tak počkej chvilku. Ne, nebudu čekat. Víš co? Kam jdeš jako? Tak jako potřebuješ mě tady?
ano, u tvýho hraní, no, u tvýho přebretardované. Co děláš? Pane bože. Co je? No chvilku jsem jenom potřebuju. Ne, nepotřebuješ chvilku, hraješ to už 2 hodiny. No jasně. Říkáš mi hodinu a půl, už 10 minut, přitom to je ty 3 hodiny. No. Co jako? Není. Co? Dobře, běž pryč. Mám jít pryč? To je zbytečný, ne? Mám jít pryč? To je zbytečný tohle z toho. Mám jít pryč? Vážně jsi to jako řekl? OK, tak já jedu pryč. Najdu si vlak a jedu. Nebo jestli mě všímáte? Mám vypadnout. Mám vypadnout, OK. No to ses normálně posrala. To ses normálně posrala. Děláš si prdel? Co jako? Co? Tak máš to očividně radši. Tak bez zvuku. Aspoň můžeš si to poslouchat a můžeme si přitom povídat. Ty jsi mi reálně střihla ty sluchátka? A střihnu ti i klávesnice. Vypadni! Běž do hajzlu! Vždyť je to milejší než já. Máš to radši. Co kurva? A klávesnice letí taky. Vypadni, běž do hajzlu, běž do hajzlu. Fakt, Danilo, fakt běž do prdele. Nebo co? Ty jsi mi fakt střihla ty sluchátka. A co jako? Aspoň už neslyšíš, viď? Aspoň už mi věnuješ, hm? Ty krát, ty jsi úplně posrala, ne? Ne. Děláš si prdel? Běž do prdele už, fakt běž do prdele. No ty jsi úplně zesrala v letním kině, ty vole. Ty jsi mi fakt střihla moje sluchátka. A máš je venku, někde v křoví. Můžeš se najít. Máš je venku, někde v křoví, ne? Posrala úplně, ne? Ty krávo. Jako fakt tohle se stalo? Ty krávo. Co mám? Děláš si prdel? Děláš si prdel? Ty se... Směš? Se směš? Promiň, Kubí. Promiň. Mě nevadí, když hraješ. Běž pryč. Jo, jo. Co běž do hajzlu? Tak budeš muset hrát prostě to s bezdrátovýma sluchátkama. Ty až prdele. Nemusíš chodit do křoví, stačí skoro pod postel. Proč? Už na tom něco je. Co? Nevím. Řekni sýr. Tam něco je? Hledej. To tam je jako reálně ty 4 dny, co seš tady? Jo. Co? To je nejoblíbenější. Jo, ty mám rád. Děkuju. Jiu, nebojš obejmout. Sám já jsem tě zničil ty klávesnice teda. To je nezasloužená. To nevadí. Co? Tak
klávesnice, víš? No, bude svaděný. Jo. Co? Počem? Dani. Oh, to mám úplně špatně. No tak... Tak dík. No tak asi v pohodě. No ty byly stejně blbý už. Fakt jo. Nechceš, abych tě koupila, víš, tak jako to, abych vrátila ty lenci a tam to nějak spravila. Nemusíš. Ne. Víš, blbá. Aspoň jsem natáčela stejně. No, jako. Aspoň tě tak. Ty blbá, to mě zase posrala. To jsou ty bezdrátový? Ne, ti to říkám. Budeš mi přece hrát už bez drátu. Oh! Co? Čekej, já to dám tak, abychom to viděli. Oba. Tak už mi máš zase rád. Jo? Dík. To jsi byl nejlepší. Fakt, jo. Odhalila jsem tu značku, jo. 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 To je ona. Je to, co jsi zpřál. Co to mají? Okay. Ještě ty máme ty nůžky. Jo, no, si můžeš na mnou rozbalit. To se mega vyplatilo. Ty vole. Tak jo, tak my vám děkujeme, že jste ten prank dokoukali až sem. Jestli se vám prank líbil, i když byl trošku krutej, ale nakonec dobrý. Nás mějte rádi. Danče mějte rádi. Ano. Danče je fajn holka. Jo, někdy jo, někdy ne. No, a co? Dneska to vyšlo dobře. Dneska to vyšlo hodně dobře. Dneska už bez drátu. No tak jo. Tak. Tak my vám děkujeme, že jste koukli. Určitě bude víc takových videí. Jo, Dani. Ano. Jo. Vidím, mi rozbíjí další věci. Fakt? Jo. Jo. No a pak musíš dát... Ne, tě budu rozbíjet. To tohle... Oh. No tak jo, tak my se těšíme a vidíme se příště. Mějte se, fanfárově. Mějte se, čau. Ahoj.